Sou Taki Hero. Hele, tam zmizel kladivoun. Já se podívám. Vidím kladivouna. Honí pod vodou krevety. Ale ne, kladivoun se chytil do sítě. Ta síť musí být z támhle té lodi. Myslím, že to je trawler. A co je to trawler? Trawler je rybářská loď, uspůsobená na lov se sítí. Bohužel se do sítí chytí omylem i různá jiná zvířata. Těmto zvířatům se říká vedlejší úlovek. Zabráníme, aby se ze žraloka stal úlovek. Katie a Hero, zůstaňte tady a hlídejte Jeep, ano? A co ty na to, Hero? Leo si má zábavu už jít sám. Ne. Díky, Katie a Hero. Bez vás bych to nezvládl. Žádný problém, Leo. Vlastně to byl tvůj nápad, Hero. Co máme hledat?